So, what was mom, right? Jestliho si, ale ty kameruj, počujeme, já jsem Věrka, volaj mě Věrča, volaj, kým mě náhodou střetnu mezi, to jsem já. A kým jsem tě náhodou nepoznala, takhle připomeň, že jsi byl na ostáve, musí. Ok, bye bye. Ok, bye bye. And you? Toto kudně můžeš vymazat. Lato si povětaně. Martine, řekni nám něco. Proč negaráte? Takže ti to švětí v oči, víš? Ne, jak se ukáže, jak to švětí v oči, ale vidíš? Ne. Lucia! Ještě jednou.
Nekriči na mňa. Nekriči na mňa. Nie sú tajné. Ale nie, hoši. Nie je tak, to sú tak jednáčuje. Tak musíš otočka. Do piči, otočka. Petro, jdeš. No bo, dalej na čo. Tak počkaj. Zabier. Thank you.
Počkej.